Vůní dýmu bramborové natě, jídel z brambor i pestrý doprovodný program, to všechno nabízela Bramborová sobota na Veselém kopci. Tradiční program věnovaný bramborám se konal v Muzeu v přírodě Vysočina v sobotu 1. října od 10 do 16 hodin. Po dvouleté pauze se na Veselý kopec opět vrátila Bramborová sobota, program, který návštěvníkům přiblížil vše podstatné a zajímavé o pěstování, šlechtění, skladování i využití brambor. Děti mají Bramborovou sobotu spojenou s výrobou hraček, z malých a nazelenalých hlíz, které se nehodí k jídlu, si v dílničkách mohli vyrobit panáčka, myšku, ježka nebo cokoliv podle obrázku nebo vlastní fantazie. Lákavá byla i ochutnávka jednotlivých odrůd. A věděli jste, že se brambory dělí do několika typů, že některé brambory se hodí na přípravu knedlíků a jiné na bramborové saláty? Zajímavostí byly i brambory ve zkumavce, spojené se zajímavým povídáním odborníků z Výzkumného ústavu bramborářského z Havlíčkova Brodu. V jednotlivých chloupkách návštěvníci poznávali chuť bramborových jídel, jako jsou patrol, krupičík nebo lepenice a další. Někdo dal přednost bramborovým špalíčkům s mákem a máslem nebo špalíčkům s cibulkou, jiný zase voňavým bramborovým plackám, pečených na kamenech. Ochutnat jste mohli i brambory ze žhavého popelu z ohýnku z bramborové natě. Bramborová sobota nabízela vše o bramborách jako součásti lidového jídelníčku, ukázky bramborových jídel a navíc možnost nákupu brambor k uskladnění. Návštěvníky, kteří si i přes deštivé počasí udělali výlet na Veselý kopec, potěšili hudbou i zpěvem veselé heligonky z Pardubic.